Dobrý den, jsem Pavel a ukážu vám, jak proměnit chytrou televizi Samsung ve skoro neviditelnou. Nebo viditelnou, ale docela jinak než normálně. Samozřejmě v době, kdy nesledujete žádný program. Jak ji prostě nastavit, aby byla i vypnutá ozdobou pokoje a přirozeně splynula s jeho duchem. Tahle příjemná designová funkce se jmenuje Ambient Mode a aktivujete ji tímto tlačítkem na dálkovém ovladači. Stisknu a je to tady. Přejete si něco trochu jiného? Stiskněte toto tlačítko na dálkovém ovladači a snadno vyberete jiné foto, jiné pozadí a podobně. Pokud máte televizi na zdi se zajímavým obkladem, tapetou, mapami po vytopení či plastickou texturou, není problém ji dostat na obrazovku, stačí k tomu mobil. Aktivujte v telefonu aplikaci SmartThings, vyberte si svoji televizi a zvolte možnost Ambient Mode. V závěru s aplikací televizi vyfoťte. Zachytí obrazovku i s jejím okolím a aplikace si pozadí, které se má na obrazovce objevit, sama dopočítá. Dokonce umí upravit i jas a tonalitu barev. Stačí telefon chvilku před televizí podržet, jako to teď dělám já. Samozřejmě není problém proměnit televizi třeba v nástěnné hodiny nebo obří rámeček pro rodinné foto, případně na poslední vydařený snímek z adrenalinového výletu. A to nemluvím o dalších vylepšeních, která už jsou nachystaná. Hranatá placatá černá díra už je prostě out. Se Samsung Smart TV vidíte svět hezčí.